uniklá informace. Od zadních dveří luxusní limuzíny, vyleštěné do hlubokého lesku, až ke schodišti a dál pak ke starobilým dveřím, běžel karmínový koberec. Muž v parádní uniformě otevřel dvířka, uklonil se a setrval ve střídmém předklonu do chvíle, kdy z vozu vystoupil gentleman v důstojném věku šedin. Prosím, račte zde tudy, Jeden z nejmocnějších mužů světové politické scény věnoval ostražitý pohled dvěma osobním strážcům po stranách schodiště a vážně, leč rychle vystoupil vzhůru. Sotva vládní automobil opustil stanoviště, před koberec předjel jiný. Dvě vlaječky na předních vlatnících dávali nasrozuměnou, že respekt je na místě. Tentokrát vozidlo opouštěla dáma. Livrajovaný Asher vložil do svého předklonu větší dramatičnost a svou ruku v bílé rukavici přidržel právě v předepsané vzdálenosti od těla, aby mohl nabídnout jistotu při vystupování z vozu. Další a další zrcadlově vyleštěné limuzíny předjížděly, další osobnosti špičkové světové politiky stoupaly po temně rudém koberci, sledování televizními kamerami a všudy přítomnými novináři. Urostlí vážní muži v tmavých brýlích a nezbytnou olivkou v uchu sledovali okna a střechy okolo a dokázali rozlišit každé neobvyklé hnutí v davu za červeným provazem vymezujícím prostor pro veřejnost. Sál pro slavnostní večeři se plnil přesně podle protokolu a dokonale sledoval časový harmonogram. Každý byl uveden na své místo, aby pomalu usedl na secesní židli potaženou temně modrým sametem k rozlehlému stolu s interzovanou vrchní deskou. Uctivě se navzájem častovali drobnými úklonami a vyměňovali si zdvořilé úsměvy, přesto věděli, že dohody při odpoledním jednání nedosáhly. Neurčitý osten nesouhlasu v názorech bránil opravdové srdečnosti nad slavnostní tabulí. Proti sobě a vedle sebe vedli uhlazenou konverzaci nejvýše postavené osobnosti diplomacie zastupující všechny kontinenty. Vedle africké tváře byla fyziognomie azijská. Evropan stoluje společně s mužem ve slavnostním turbanu. Vedle hispánského přízvuku je slyšet slovanský. Důstojnost anglická setkává se s tichomořskou. Broušené sklenice jsou připraveny pro vzácná vína z nejuznávanějších sklepů. Číšníci neslyšně krouží kolem hostů, Okolo talířů z jemného ušlechtilého porcelánu uložili sady stříbrných příborů a jídelních pomůcek, jejichž užití je náležitě popsáno v příslušných protokolech. Navzdory velebnosti slavnostní večeře nemohla být nálada uvolněná. V uších všech přítomných doznívaly různice státoprávního, mocenského a finančního charakteru. Novináři mohou zachytit část vnější prezentace v souladu s komunike, těžko však proniknou do skutečných motivací a zájmů. Silné ekonomie na jedné straně, zdroje na straně druhé. Tichá ujednání tam, kde proti těm veřejně vyhlášeným stojí rozhlodané vztahy. Religiozní přesvědčení nad jedním talířem, urputnost v postoji ke státnímu dluhu nad jiným, povrchní a přesto promyšlená řeč plyne tam, kde vzájemné názory se liší a věcná dohoda je předem v troskách. Dívají se na sebe, nevěří sdělovaným příslimům, každý z nich má strategické, ekonomické, vojenské i osobní informace z vlastních zdrojů. Do sálu věl vozík s předkrmem a první hosté jsou obsluhováni. Ve chvíli, kdy nad stůl vyplula lahodná vůně z odkrytého vozíku, Jeden z politiků se napřímil na židli a podezíravě se rozhlédl kolem sebe. Naproti přes stůl podobně znejistila jedna z nejvýše postavených dám ve světové politice. Neříkala nic. Čížník se rozhlédl po přítomných a vážně sledoval jejich tváře jednoho po druhém. Za okamžik se podobně rozhlíželi všichni. Konverzace zamrzla. Toporně se snažili mezi sebou diskutovat, ale... Všichni se obávali nadechnutí. Dnes to odpoledne bylo vydařené, že? Pronesl nuceně ke svému sousedovi po pravé straně postarší politik. Hned si však uvědomil, že zaháním konverzace za dané situaci uvrhne na sebe podezření. Soused si ho prohlédl a stejně škrobeně odpověděl. Ano, zdá se, že se teploty udrží. Mrtvé ticho pokračovalo. Nikdo nevěděl, kdo to udělal. Okno na blízku nebylo žádné, protože bezpečnost nedovoluje uspořádat hostinu v blízkosti oken. Odpudivý odér z něčích útrop nad stolem už nebylo možno nazvat vzduchem. Viník byl přítomen a tvářil se stejně neúčastně jako všichni ostatní. Hustá atmosféra pozbyla dýchatelnosti. Někdo z hostů se pod stolem dopustil šaredného činu. Doufa je snad, že dopad nebude tak hrozivý. Teď se dozajista sám zděsil, možná zděsila, ale vypuštěného džina do láhve už nepolapíš. Jeden po druhém odstrčili talířek s předkrmem a předstírali, že se vlastně nic neděje a jejich čichové orgány ohluchly. Přesto každý věděl o každém, že to neštěstí vnímá. Ale kdo, kdo z nich tak ohavně pokazil slavnostní hostinu. Vstát a otevřít alespoň dveře bylo nemožné. Každý z hostů cítil, že to by se rovnalo přiznání. Co pak je to možné? A začít o tom hovořit, pojmenovat problém. Ale kdo s tím přijde? Nebo se pustit do předkrmu? To by znamenalo, že ten, komu nevadí jíst v takovém nechutném prostředí, je pravděpodobně strujcem a tichým původcem toho činu. Jeden hleděl na druhého a všichni se trpce usmívali. Teď se dokonce zdálo, že ten s drzou zažívací potíží ještě přiložil. A dál mlčí. Když nikdo nic neřekne, bude nejspíš pokračovat. Ten vynik musí být označen. jinak se přizná podstolový hrdina. Všichni ale mlčeli a každý z nich chtěl vypadat jako ten, kdo je v něčem tak obludném nevině jako někdo, kdo je v duši neposkvrněný a není schopen něčeho takového. Pánové i dámy dokázali vykouzlit výrazy profesionální čistoty. Konverzace by se mohla rozběhnout i při vědomí, že ten, kdo drží černého Petra, může dál a dál znehodnocovat prostor nevelkého sálu. Sálu, který sdíleli všichni společně snad z ostychu anebo z obavy před tím, že by vina ulpěla na něm, uhýbal každý. Jeden jako druhý tiše trpěl tu nesnás mlčky s naučeným úsměvem a jeden podezíral druhého. Vědomě či nevědomě tak každý otvíral stavidla té postupující bezohledné aroganci a tiché drzosti pustošící pohodu všech. Otevřeli se dveře a s novým servírovacím stolkem věla drobná servírka, téměř dívenka, možná teprve učnice. Zarazila se hned na Prahu. Prosím vás, co pak vy to necítíte? Foj, kdo to z vás udělal? Jak to můžete trpět? Pojďte přece do zahrady a tady to mezi tím pořádně vyvětráme a na toho nezvedeného hosta ukážeme. Do sálu padla obrovská úleva. Teď to každý vnímal. Ano, ano, to je to slovo zdravý rozum. Nazvat věci pravým jménem, tím, čím prostě jsou, nic víc. Každý teď jen litoval, že s tím musel přijít někdo jiný. Nějaká neskušená učnice, která ani nezná filigránská zákoutí diplomacie.